Osmou přednáškou, která byla pod taktovkou profesorky Lenky Bobkové a zabývala se tentokrát českými nekatolickými exulanty v saské luteránské Pirně, končil ve středu 13. prosince letošní cyklus Muzea města Ústí nad Labem s jednotným tématem, kterým byla reformace. Přednášky, ačkoliv byly zaměřeny pro velmi úzké publikum, měly stálou návštěvnost. No tak z našeho hlediska je velice dobré, že se tady ustálil takový kroužek stálých posluchačů, které tady potkáváme. Některé přednášky byly lépe navštíveny, jiné zase méně, ale vždycky tedy byly pro ty návštěvníky zajímavé a jsme rádi, že si návštěvníci už zvykli na to, že se mohou přijít a že mohou vést i určitý dialog s osobnostmi, které vybíráme pro přednášky, protože vybíráme opravdu odborníky, kteří jsou autority nejenom v rámci české historiografie, ale někteří z nich mají i opravdu takovou světovou pověst. Ačkoliv cyklus reformace, myšlenky, osobnosti, otázky a problémy skončil, již se připravuje obdobný projekt i na příští rok. Na příští rok máme nové téma a to bude znít osudové osmičky české historie a budeme se zabývat tedy těmi osudovými osmičkami od 12. století až do 20. století s tím, že ta první polovina roku bude věnovaná starším dějinám. A v druhé polovině roku se již zaměříme na ty novější dějiny a tam to ještě není zcela jasné, ale víme, že se budeme věnovat těm osudovým osmičkám, které jsou spojeny se vznikem československého státu a následujícím osmičkám roku 38, 48, 68. Více informací o přednáškách z letošního roku, popřípadě o přednáškách na rok příští, najdete na www.muzeumustí.cz.